ať je dnes tvůj duch plný chválení. Ať je dnes tvůj duch plný. Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé, vítám vás tady ve jménu Pána Ježíši Krista. A začneme společně zpěvem Boží slávě a píseň si teďka nevybavuju, mi to holky přeházeli, tak teď nevím, či se začíná. Takže oni to uvedou sami. Číst text z Izajáše z 61. kapitoly, který nás uvede tady do té naší bohoslužby. Takže Izajáš 61. kapitola od 1. verše. Duch panovníka Hospodina na mě spočívá, abych nesl dobré zprávy ubohým, posílá mě ovázat srdce strápených, vyhlásit svobodu zajatým a propuštění spoutaným. Vyhlásit Hospodinovo léto milosti a den pomsty našeho Boha. Potěšit všechny plačící. Posílit na Sionu trublící, dát jim věnec místo popela, olej radosti místo truchlení a oděv chvály místo skleslosti. Budou je nazývat duby spravedlnosti, stromy, jež Hospodin zasadil, aby se na nich oslavil. Zbudují dávné sutiny, trosky minulosti upraví, zbořená města obnoví, jež po věky byla troskami. Pastýři vaši stát budou cizinci, vaši oráči a vinaři budou lidé z ciziny. Vás ale nazvou Hospodinovými kněžími, budou vám říkat našemu Bohu sloužící. Bohatstvím národů se budete sytit, oblečete se do jejich nádhery. Můžeme povstat a vyprosíme si požehnání pro dnešní shromáždění. Nebeský Otče, děkuji za to, že smíme přistupovat k tobě, jako k tomu, který je věrný a dobrý. Děkuji za to, že smíme se učit tě hledat a moc prosím, abychom mohli zakusit něco z toho slova, které jsme teď četli. Prosím, abychom se mohli s tobou setkat tam, kde potřebujeme potěšení, vysvobození, napomenutí, soud. Abychom mohli zakusit, že ty jsi svým duchem uprostřed nás. Dej tuto milost. Přicházíme k tobě, skláníme se před tebou, hledáme tě společně. Moc prosím, Pane, i za tvou církev, která se schází po celé na tváři země, k tomu, aby tě hledala a zakoušela tvou blízkost a mohla ji přinést dál. Prosím o tu milost, aby jsme mohli spolu s nimi
zakusit, že vyvádíš ze soužení, utrpení, útisku. Prosím, Pane, za místa ve světě, kde není pokoj, kde to všelijak vše svází se, kde je utrpení. Prosím, Pane, tak za Afghánistán, za tu situaci, která tam je, i za další místa, kde opravdu není dobře teďka. Skloň se a jednej tam svou vztaženou paží. Děkuju za to, že smíme přicházet k tobě s důvěrou skrz našeho Pána Ježíše Krista. K tomu, abychom tě hledali a zakoušeli tvou blízkost. Jeho jméno, Pane, ke tvé slavě. Amen.
člověka, jako našeho Pána a Spasitele, Pane. Amen. Thank you.
Děkuju. Já bych se chtěl teda sdílet o něco málo z Božího slova. A chtěl bych mluvit o životním stylu. A možná ta základní otázka je, jaký je můj životní styl. Co je pro mě důležité, aby můj život fungoval? Abych se v něm měl co nejlíp. A napadla mě takové asi dvojí základní rozdělení, nebo to, co možná se teď toho dotýká. Jedno mě napadá, že jde shrnout textem písně skupiny Beze všeho, která říká, jen mě to nechte říct, někdy má víc, kdo nemá nic, málo mi můžete vzít, těžko bídu mou budete chtít. Je málo u lidí zastání a čekám dlouho na pozvání, na hostinu vyvolených, málo zlata mám v kapsách svých. Jen mě to nechte říct, někdy má víc, kdo nemá nic, málo mi můžete vzít, těžko bídu mou budete chtít. Rvát se od pondělí do pátku, psát jen to, co se má do řádku, s tím klidně můžete jít, já chci jak chvíli žít. Možná to je někdy naší zkušenosti, že prostě se cítíme, že padáme na ústa, že nestíháme, nezvládáme, nevíme, co kudy kam. A nebo možná je ten život někdy trochu jiný. Mám v tom svém životě řád, směr, jasný úkol před sebou. Není zde místo pro moderní termín prokrastinace. Jsem jasně nasměrován, mám úkol, mám vizi, kterou obnovuji a aktualizuji a stále si hlídám své, moderně řečeno, flow, kamplinu, co se mnou bude, abych měl dostatek dopaminu, který ve mně působí pocit blaženosti a spokojenosti. Možná takto jde vyjádřit ve dvou zkratkách tu škálu životního postavení, jak na tom jsme. A ty obrazy jsou určitě zkratkou a někdy se každého z nás nějak dotýkají. Někdy máme jasný cíl, jdeme za ním a někdy je z toho cíle jenom břemeno zákona, který velmi obtížně jsem schopen udržet a dodržet. Někdy opravdu mi nevadí, že mám málo zlata v kapsách mých. Ale někdy ten život končí v nějakém blues a ocitám se na dně. Ale toto je ta lidská škála. Možná je důležité a zásadní postavit se k tomu, jak to vidí Pán Bůh, jak to vidí Ježíš. Jestli dává nějaký smysl mému životu a možná jaký je základ pro ten smysl života. Proto k čemu nás chce nasměrovat. Pokud budeme zkoušet najít nějaké shrnutí poselství Pána Ježíše, tak možná to nejjednodušší a nejlepší je to, co je hned na začátku Matoušově evangelium, kdy říká, čiňte pokání, nebeské království je blízko. To jsou slova, která určitě, tak jak tu jsme, známe. A možná jenom je potřeba si uvědomit, co to znamená, to čiňte pokání. To nemusí nutně vždycky znamenat, vyznejte své hříchy, to, co prostě jste dnes udělali špatně. To do toho určitě patří. Ale vždyť on s tímto přichází k lidem, kteří jsou spravedliví, kteří usilují žít s Pánem Bohem. A tak možná daleko víc to činíte pokání znamená, a ti lidé tomu tehdy tak rozuměli, dělejte to, tak jako to dělám já. Dělejte to jinak. Ono vám něco chybí, ale já vám ukážu a dám vám cestu, jak to udělat. Pojďte. Udělejte to tak, jak to dělám já. Následujte mě. A to vás dovede do Božího království. To vás změní. A na tady tyto slova, která jsou dejme tomu v Matoušovi ve 4. kapitole, tak jde určitě hledat to, co máme, jak máme následovat Ježíše v
celém tom příběhu, který nám zaznamenal Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Ale toho je najednou strašně moc. A proto to někdy potřebujeme zkusit si zhrnout do nějakých bodů, který se můžu chytit já teď, právě v tuto chvíli. A jedním z těch nejzákladnějších shrnutí je to, co nabízí Pán Ježíš v takzvaném kázání na hoře. Kde v těch třech kapitolách říká, toto je to základní pro mé učeníky. Tak to žijte se mnou, tak to pojďte za mnou. A úplně asi ne nejdůležitější, ale takové zhrnující je to, co je na začátku toho textu. Kde v té páté kapitole můžeme od prvního verše do 12. číst následující. Matouš, 5. kapitola, 1. až 12. verš. Když spatřil zástupy, vystoupil nahoru. A když se posadil, přistoupili k němu jeho učedníci. Otevřel ústa a učil je. Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebes. Blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšeni. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Blahoslavení ti, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Blahoslavení milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Blahoslavení ti, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni Božími syny. Blahoslavení ti, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je království nebes. Když vás budou tupit a pronásledovat a mluvit proti vám lživě všeliké zlé kvůli mně, jste blahoslaveni. Radujte se a jásejte, neboť hojná je vaše odplata v nebesích. Vždyť takto pronásledovali proroky, kteří byli před vámi. Pán Ježíš tu začíná svou základní řeč, možná nějaký program pro to následování, pro ten životní styl, který odpovídá Božímu království. A začíná ho tady tou řadou těch blahoslavenství. Je zde dobré si uvědomit, kdo je tu přítomný. Protože je tu přítomný zástup, jsou tu přítomní učedníci. A Pán Ježíš nemluví jen k těm učedníkům. Mluví učedníkům a k zástupu. Počítá s nimi, s obojím. Ať se já zařadím do kterékoliv z těchto dvou skupin. Nebo ať vidím kohokoliv okolo mě. Tak je tu důležité, Pán Ježíš mluví k tobě. Bez ohledu na to, jak se ty cítíš, jestli jsi zvědavcem, který si ho přišel poslechnout, nebo jestli jsi tím, kdo je jeho učedníkem. Počítá s tebou. A zve tě k sobě. Já bych se chtěl dnes zastavit u 1. až 6. verše, respektive 3. až 6., kde Pán Ježíš začíná s těmi blahoslavenství. A tady těch prvních, si to si pamatuju, 4. Blahoslavenství je slovo, které dnes běžně nepoužíváme. Asi není zvykem, že bychom jeden o druhém mluvili jako o tom blahoslaveném. Že bychom se takhle vzájemně titulovali. Dnes si pamatuju, že to jeden bratr v jednom společenství dělal a nějak jsem úplně nevěděl, jak to uchopit. A to blahoslavenství je zajímavé slovo. Že v řečtině je to označení, které bylo použito na prvním místě pro olympské bohy. Řekové, když o nich mluvili, tak je označovali jako ty blahoslavené. Jako ty, kteří prostě jsou dobří. Byla to kvalita. Jiný. Když to začali používat o lidech, tak prvně to začali používat o mrtvých.
protože ti už jsou na věci. Ale Ježíšovi posluchači jsou na prvním místě Židé. A Židé tady to slovo blaze, blahoslavený, používají na místech v žalmech, kde známe třeba první žalm, blaze muži, který nese dál na cestách bezbožných, není v jejich radě, ale rozjímá nad Božím slovem. Tak tam je to samé slovo, které odpovídá tomu blahoslavenství. Takže je to popis člověka, který je v pořádku a dosáhl Boží přízně. Možná prostě je to někdo, kdo je na tom mega božský. To je fajn. To prostě se má dobře. A Ježíš popisuje na prvním místě tyto čtyři postoje. Kde první z nich je blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebes. Chudí duchem mohou být ti, kteří mají nevelké mentální schopnosti, kteří jsou těmi prostáčky božími, ale určitě sem patří i to, že to mohou být lidé inteligentní, vzdělaní, kterým se zrotil svět. Ti, kteří přišli o své sny a iluze, ať už o světě svých blízkých nebo o sobě samých. Lidé, kteří se zklamali v jiných nebo sami v sobě. Kteří nějak v životě vyhořeli, nebo jakkoliv ztroskotali a prostě už nemohou dál. Desperáti, zoufalci, prosečníci života, kteří před sebou nevidí žádnou budoucnost. A Ježíš tu říká, jim patří království nebes. Je to člověk, který má v sobě nějaký error, nějakou chybovou hlášku a s tím svým errorem počítá. Že to nejsou ti, o kterých si druzí říkají, že jsou chudí duchem. My, že jsou chudí duchem. Je to vědomí, nebo neschopnost prostě překonat tento error, která je určitým základním kamenem pro vstup do Božího království. Možná nějaké vědomí své vlastní neschopnosti nebo toho, že jsem někde selhal, že prostě nedostojím těm požadavkům. Že na to nemám. Je to chybovost, díky které můžu být pozván k tomu si nechat pomoct. A pokračuje potom pán Ježíš tím, že říká blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšeni. Prostě šťastnými se stávají ti nešťastní. Plakat zde znamená truchlit a není zde úplně jasně určeno, nad čím ten člověk truchlí. Velmi často se to vnímá, že má truchlit nad svým vlastním hříchem. Ale i dejme tomu, Jan Kalvín tvrdí, že sem patří různorodé spektrum bolesti. Prostě Boží království počítá s těmi, kterým není dobře. Počítá s tím, že mě něco může bolet, ale také s tím, že uvidím bolest druhých, ta bolest mi nebude dost stejná. Ono je to trošku takové celým odkazem na ten text, co jsme četli v úvodu, na toho Izajáše 61. kapitolu, kde pán Ježíš, nebo Hospodin říká a pán Ježíš to na sebe v Nazaretě vztahuje, že přišel potěšit plačícím. Přišel pro ty, kteří nejsou v pořádku. Říká, jako kdyby pojď, proměň ten svůj error, tu chybovou hlášku v něco užitku. Tebe něco bolí. Já to znám, vím. A ty můžeš přitom vnímat tu bolest těch druhých. Když se na ten úkol a místo, které pro nás Pán Ježíš má, podíváme spolu,
tak můžu postoupit k tomu dalšímu, co tu popisu. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi do dědictví. Ta tichost zde popsaná neznamená neschopnost mluvit. Je to spíš nedostatek češtiny a neschopnost vyjádřit ten výraz, co je tam použit úplně, ale je to to, co tu máme před sebou, ta tichost je výrazem pokory. Ale pokora neznamená zhrbenost, bezmocnost, podlézavost. Spíš je to člověk, který je jemný, ohleduplný, neokázaný. Je to člověk, který je svým způsobem zlomený, ale ta zlomenost není pochroumanost a vyřazenost z provozu. Je to spíš, jako když je skrocený kůň, kterému zůstává veškerá jeho síla a on si ji rozhodne poddat tomu svému pánu. Je to prostě ten hřebec, který dokáže přeskočit, utéct všechno, ale je připraven u svého pána, ne jen podle své vlastní vůle. Anglický kazatel Martin Lloyd Jones tady to popisuje těmito slovy. Člověk, v němž je tato pokora, není na sebe přecitlivělý. Nevěnuje se neustálému zkoumání sebe a svých zájmů. Není v neustále defenzivě. Všichni to přece známe. Což přecitlivělost na vlastní osobu není důsledkem pádu a jedním z největších životních prokletí. Celý život trávíme porovnáváním sebe sama. Když se ale člověk stane tichým a pokorným, je s tím konec. Přestává se trápit sám nad sebou a nad tím, co o něm říkají druzí. Být tichým člověkem znamená přestat se bránit, protože si uvědomujeme, že vlastně není co bránit. Proto přestaneme být defenzivní a s tím vším je konec. Skutečný pokorný člověk nikdy nepodléhá sebelítosti. Pro mě samotného je tohle velikou výzvou, protože se sám dobře znám a jsem si vědom toho, kdy a jak často jsem schopen té sebelítosti. Ale oni Ježíšovi posluchači to ještě navíc slyší ozvěnu 37. žalmu, kde se píše pokorní, ale obdrží zemi. Rozkoš naleznou v hojnosti pokoje. A tato slast je něco, co jde najít Ježíši Kristu, který zve k tomu pojď, pokoř se, následuj mě. Se mnou toto půjde zažít. Pojď za mnou. Pokračuje tím, že říká blahoslavení ti, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. A zase je tu šťastný ten, kdo něčím strádá. Hlad a žízeň si možná neumíme vždy dobře představit. Vždyť žijeme v hojnosti, je nám dobře. Někdy pocítíme, že nám něco málo chybí, ale většinou je to všechno na dosah. Možná to známe hlavně z filmů a kníže. A možná stojí za to si to zkusit představit, co to znamená. Jeden komentátor, William Berkeley, tady toho verše popisuje situaci, že to jde zažít při písečné bouři. Když člověk třeba cestuje a na poušti ho zastihne horký vítr. Vítr, který náhle přinese tu písečnou bouři. Nezbývá, než se posadit, zabalit se do toho turbanu, sednout si zády k tomu větru, protože v tom nejde jít, setmí se i tma, nevidím na krok, tak abych nestratil směr. Sednu si zády k větru a čekám. A písek je potvora. Písek se dostane všude. Tak sedím a postupně zažívám to, že mi ten písek zalézá do toho turbanu, zalézá mě do nosu, do úst. Přesto nemám jedinou šanci, než čekat. Když mám něco takového, to suchého ústek, tak to teprve
začíná ta žízeň. Toto je stav, který má Pán Ježíš na mysli. Je to něco vnitřního a neuhasitelného. Něco, co nejsou schopni odstranit sám. Pán Ježíš to říká, že ten, kdo takto žízní po spravedlnosti, bude nasycen. Ne, že se jí nasytí sám té spravedlnosti, že jí dosáhne a prosadí, ale bude nasycen, dostane se mu. To, co mi chybí, dostanu. Je to něco, co přichází dát tomu člověku. Někdy možná vnímáme tady ty texty toho Matouše, to kázání nahoře, hlavně jako nárok. Ale to začíná takhle, jak to vidíme, jak to tady máme představeno v těch blahoslavenstvích, na prvním místě jako postavení člověka. Jde tam vidět ten nárok a určitě tam je, ale to první je, podívej, já počítám s tebou, kterému něco chybí. Počítám s tebou, že ty si uvědomíš, že ty jsi ten, který ti něco chybí. A to je ta kvalifikace být mým učedníkem. To je ta kvalifikace pro ten život, který přinese nějaké to flow, nějaký ten dopamin. Je to život, který začíná tím, že já na to nemám. Že si jsem vědom té své chyby. Že ono to jde celé zhrnout do jednotlivých věd, kdy se dá říct, že blahoslavený nebo šťastný je ten, který se podaří se všeho vzdát. Blahoslavený nebo šťastný je ten, který se podaří vydržet to, když se ho něco dotklo. Blahoslavený nebo šťastný je ten, který není na obtíž a své cíle neusiluje násilí. Blahoslavený nebo šťastný je ten, který touží po spravedlnosti. Prostě je to někdo, kdo má chybu a je si ji vědom. Ta otázka, kterou nás ten text staví, je, jak si já nastavuji svůj život. Je to život s errorem, čili chybovou hláškou, kdy může do toho Ježíš vstoupit a jednat se mnou? Nebo je to život, kdy si jsem já sám jistý sebou? A v posledku je to potom život, který je terorem druhých, abych já byl posílen a byl na prvním místě a cítil se jako king. Jestli to tak je, tak tento teror se nakonec obrátí proti mě samému. A tak základní kvalifikace pro dobrý životní styl, podle Pána Ježíš, ta blaženost člověka začíná vědomým handicapu. A dá se říct, jestliže si jsme vědomi toho, že jsme nedokonalí, tak jsme na dobré cestě. Ježíš se v nás má čeho vymout. Pojďte, pojďme za ním. Pojďme to s ním zkusit. Ať se cítíš jako ten zvědavec ze zástupu, nebo se vidíš jako učitel. Počítá s tvým pláčem, s tou slavostí, s tím, že vnímáš to, že ti v tomto světě něco chybí, nějakou touhu po té spravedlnosti. A je tím, kdo dá to nasycení. Amen. Thank you.
moc děkuju za to, že opravdu ty máš místo pro naše bolesti a zranění. Že počítáš s našimi erory a že se můžeme těšit z toho, že nás nepřijímáš. Dej, Pane, tu milost se s nimi k tobě vrhnout a nevymlouvat se na ně. Dej tu milost, Pane, pro nám hledat tu naději, sílu tebe. A dej nám, Pane, zakusit, že ji dáváš, že provádíš vším tím, co nás tíží, co pro nás není vždy dobré. Děkuju, Pane, za to, že tvé rozhodnutí pro nás je pevné. Moc prosím, vystuje nás k tomu zažívat tvou blízkost v tom, co nám chybí. Vystuje nás, Pane, i v tom je dávat lidem okolo nás. A zmocně nás k tomu tvým duchem. A děkuju za to, že smíme přistupovat k tobě jako k tomu, který nás drží a váže dohromady. Chvála tobě za to, Pane Ježíš. Amen. A pojďme postat k slovu poslání a požehnání. Jako text pro slovo poslání a požehnání nám poslouží text závěr listu Římanů 16. kapitoly od 25. verše. Se píše následující. Buď slaven Bůh, On vás může upevnit ve víře. Udělá to, když se budete vírou držet evangelia, které